Co je? Je. Je, samý problém. Já mám menší místo ještě. nás obdaroval a nakreslil kružnice na sosnovský asfalt. Pět vteřin do startu. To bude to, co se bude právě teď dít tady na Sosnové. Jak už jsem říkal, Eliška Paná, Petr Nikodem, to je dvojice, která bojuje o nejrychlejší čas.
V druhé jízdě Eliška Vlná čas 1:24, o trošičku pomalejší než v té první, tak uvidíme, jestli to bude stačit. Teď se bude rozhodovat, protože Petr Nikodem, když se přijel hlavně diváky, bouřem spálící se pneumatik na zadní přední nápravě. Připomenu, že se nám postavil už po 20 let starou závodní techniku. No a proti tady ale můžeme řeknout, že tato závodní opozice se vlastně několikrát říká. Je slovo, pravou zatáčku a samozřejmě, jakmile zhasnou světla semaforu nebo dostane signál tady zelenou barvou, tak je jasné, že v tu chvíli se probudí závodníkovo srdce a půjde primárně o ten nejrychlejší možný čas. A jaký to bude, to se dozvíme za pár okamžiků, jestli Petr Nikodem udrží tu příčku mezi nejlepší dvojkou, anebo se posune vpřed, to zjistíme za pár chvil. Čeká ho poslední zatáčka, poslední moment. Druhý pozičně protíná fotobuňku s obrovským náskokem před Štětinou. Daleko, nějaké zhruba 2 vteřinky ztrácí na svobodu, tak uvidíme, jestli se pokusí Marcel Duček ještě nějak zrychlit, najde nějaké ty vteřinky na trati a uvidíme, jak se mu bude dařit. Vítězem 23. setkání mistrů na Rally Campu Sosnová u České Lípy je, dámy a pánové, Petr Semerád, ale veliký potlesky pro Filipa Mareše, který si odváží velmi cennou druhou příčku a teď se s námi loučí krásnými donaty.